얘기해. Trošku jsem se tady začal potit, ale tahle písnička je věnovaná taky kytaře, jmenuje se Ve znamení Járy a můj mrňous Matyáš někde se krásně povolal v břiše svý mámy, tak si slyšel vzdálený tóny kytar a odjakživa pro něj kytara byla Jája, takže tahle věc tu pojmenoval on Ve znamení Járy. Thank you.
Thank you.